Hezký večer, vítám vás u dalších bezvytáček speciál. Dnes s Milanem Šťovíčkem, lídrem kandidátky věcích veřejných za Ústecký kraj. Hezký večer, pane Šťovíčku. Dobrý večer. Vy jste býval dříve členem ODS, dnes jste na kandidáce věcí veřejných. Proč ta změna? Tak nejenom, že jsem býval členem, já jsem dokonce byl předsedou místního združení v Litvínově a místo předsedou oblastního združení. Ta změna přišla v době, nebylo to nějaké rozhodnutí ze dne na den, kdy vlastně jsem si položil dvě otázky. Jednak jestli jsem spokojen v té straně, a odpověď je zněla, že ne, a jestli s tím umím něco udělat. Těch pokusů a snah byla celá řada, nedošlo k žádným změnám a nakonec jsem tedy vyhodnotil tuto záležitost, že pokud nedokážu prosadit změny v chování, strany, tak pak bude lepší, když, když odejdu. Složil jsem tedy na podzim předchozího roku veškeré své funkce a ukončil jsem členství v ODS. Mm -hmm. A teď ale nejste členem žádné strany. Máte pravdu, v tuto chvíli jsem nestraník, nicméně kandiduji za věce veřejné jako nezávislý. Hmm. Jak jste říkal, kandidujete za věci veřejné, za náš kraj. Náš kraj je dost specifický v určitých oblastech, například máme nejvyšší míru nezaměstnanosti, máme problémy s nepřizpůsobivými občany, se špatným životním prostředím. Jak vy byste řešil tyhle neduhy? Já vidím cestu v podpoře především malého, středního podnikání, podpoře živnostníků, ale i drobných zemědělců, hlavně v té oblasti zemědělské, to znamená Lounsko, Litoměřicko, Roudnicko a další ale i v podpoře takových oborů, které byly dříve v našem, v našem, regionu tradiční a jak si na ně v poslední době právě se zakoukáním do toho těžkého průmyslu zapomínáme. Mám tím na mysli rybářství, mám tím na mysli lesnictví, jak už jsem řekl, zemědělství, ale především služby, cestovní ruch a další. Tam vidím budoucnost tohoto kraje. Vidím ji tedy v lidech tohoto kraje a ve vzdělání těch lidí, a myslím si, že je potřeba investovat do vzdělání našich lidí všech věkových kategorií. To je ale recept na několik desetiletí, jak se dostat z krize. Určitě není to jednoduchý, není to jednoduchý dostat, dostat tento kraj do takových, do takových rozměrů, aby, aby tedy byl prosperující, zajímavý a aby se zároveň snížila nezaměstnanost. Ale to si myslím, že někde začít musíme. A vsadit pouze na, na těžbu uhlí a na tento průmysl, který nepřináší prosperitu, si myslím, že je velice krátkozraké. Když jsme u té těžby uhlí jste pro prolomení těžebních limitů? Tak o mě je všeobecně známo, že jsem dlouhodobě proti prolomení těžebních limitů. Domnívám se, že tento způsob nakládání s touto drahocenou surovinou, který předvádíme v naší republice, že už je překonaný. Opravdu do uhlí je drahocenou surovinou a domnívám se, že by nemělo končit jenom v našich elektrárnách a teplárnách tím, že se spálí pro žene komínem a navíc nám přinese tedy i ty zdravotní problémy, které, které tady jsou. Teďka trochu z jiného soudku, co říkáte na své politické protivníky? Máte vůbec šanci vedle nich uspět? Myslím, že máme zajímavý program, který dokáže oslovit řadu lidí v této republice, nejenom v ústeckém kraji, a myslím si, že uspějeme. Navíc, navíc, to klima, které je v republice, ukazuje, že lidé chtějí změnu, že, že jsou i připravení jít k volbám a hledat alternativu, že už jsou opravdu unaveni tím věčným hašteřením, slibováním, ale, ale i takovými těmi politickými šarvátkami, hlavně mezi těmi velkými stranami. Tak bohužel náš čas už vypršel. Já vám děkuji za rozhovor a vám přeji krásný zbytek večera.